k stoličky ne, jo. Se me va a perder. I tady ti se najet krásně bez brzdění. A musíš to tam najet až na vršek té klopenky. Počal. Jsem dvakrát přibrzdil, tak jako ve skoku, to není dobrý nápad. No. Je to rozhodně zjetný, tady do jelodě. A tady se teda víceméně projet bez brzdění velkýho. Mám nějaký korekce směru třeba. Thank you.
že není vyšší tady ta. Má super, kdyby byla vyšší, jak to nemusíš brzdit vůbec. Z toho baronu. Stop. Máš přední kolo. Ty vole, tak ty máš den. Tam tam bájám, až to doprava od těch kamenů. A teď u sebe nemám nic. Musíš, hele, počkej, nejkratší cestou. Ty to bude pocit doktor, ne? Jo. Musíš tam zapůjde přihnout? No, tady musíš kousek až na tu louku širokou. Tady ještě krok. Jo. Tak já vám klíče, tak já to zatím připravím, hlapidlo. Ty máš 29, viď? No. Tak dojde, vezmeme to nahoru a tam to slepíme u jídla. Jo. Já to zatím připravím. No.